Dneska vám chci říct něco o tom, jak dělat multilingual weby na Gatsbym. A ta přednáška má dvě části. První část je úplně CMS-kově agnostická, znamená to můžete použít na cokoliv. Druhá už je zaměřená přímo na tahání dat z contentu, protože každý ten source plugin má trošku jiný specifika. A nicméně víceméně to, co budu říkat, platí pro všechny. Ale v prvé řadě se vás chci zeptat na jednu věc. Co je pro vás nejdůležitější věc, kterou web musí splňovat? Nemám na výběr? Rychlost, vícejazyčnost, bezpečnost anebo jednoduchá správa obsahu? Je hezký. To je pravda. To nám dá konverze, že jo, když je web hezký. Pro mě je to, že se zobrazí se blokem. Zobrazí se se blokem, to je pravda, no. Tak, já vám budu oponovat, nejdůležitější jsou všechny. Protože když máte web, který je nemá, tak to stojí, víte za co. Je potřeba mít všechny a v momentě, kdy použijete Gatsby nebo obecně statický generátor stránek, tak rychlost a bezpečnost jde víceméně automaticky. Protože stránka je předgenerovaná, rychlá bude taky, protože se bavíme o statických souborech. Takže nám zbývá vícejazyčnost a jednoduchá správa obsahu. Když si zvolíte headlessový CMS, nechci říkat jenom content, v podstatě kterýkoliv headlessový CMS, tak jednoduchá správa obsahu přijde taky. Takže proto se dneska chci bavit trošku o té vícejazyčnosti a ukázat vám, co vás tam čeká za překážky. První věc, co bych chtěl říct, pokud se rozhodnete jít cestou nějakých markdown fileů nebo textáků, je to perfektní pro proof of concept, ale v momentě, kdy chcete ten web dělat trošku na úrovni, tak se nevyhnete tomu použít nějaký systém na správu obsahu. A budete muset řešit, jak ten obsah budete ukládat. Mezi headlessovými CMSkama jsou dva přístupy, jak ten obsah ukládat, buď to pod language codes, anebo pod code names. Rozdíl je takovej, že pokud použijete language codes, tak se bavíme o jazykových kódech. Co jsou language kódy, víte asi, že jo? Takový to CSS nebo ENUK, jo? To, co nám říká vlastně, jaký je to jazyk a v jaké jsme zemi. Jo? Codenames jsou něco, co si vy vymyslíte. To může být EN, může to být CS, může to být ahoj, hello world, cokoliv, co vás napadne. A mám krásný příklad z praxe, pokud si říkáte, k čemu mě to bude. Nevím, jestli jste zaregistrovali, ale asi tak rok nebo rok a půl zpátky naše zoo v Brně, která není ničím extra asi speciální, nebo nevím, já už tam dlouho nebyl, jo, ale pandy tam nejsou. Je to tak dlouho, jo? Tak jo, asi jo. Tak ta zoo se všema možnýma způsobama snaží přitáhnout pozornost, že abyste tam chodili, i když nemáte třeba rodiny. Kdysi dávno, teda už je to možná deal, jak říká kolega, tak vymysleli, že ty cedulky, co máte vždycky vedle expozic, takže je přeloží do Hantecu. Hantec znáte, že jo? Efekt to mělo úžasný. Lidi se vždycky zasmějou, když jim to ukážu, stejně jako vy. A nevím, jestli jim to přineslo nějaký konverze, protože jsem se s ním o tom nebyl, asi by mi to ani neřekli, ale v momentě, kdybyste pro ně dělali web, tak najednou musíte ten obsah nějak uložit. A Hantec úplně nemá ISO language code. Jo. Takže to je takový jeden příklad z praxe. Další věc, co je hodně dobrá, kterou za vás pořeší obecně CMS, ale kterou musíte řešit víceméně u kterýhokoliv trošku většího webu, jsou fallbacky. K čemu vám jsou? Na začátku se rozhodnu, že chci mít web v angličtině. Vy mě ho napíšete, že jo? A pak vám řeknu, že protože ten web tak dobře funguje, tak budu chtít přidat ještě další jazyk. Přidám češtinu, aby to i starší obyvatelé Česka pochopili. A samozřejmě mě ale po týdnu přestane bavit všechno furt překládat. Že jo? Máme spoustu svojí práce a tak dál. Už mě to tak nebaví ten web dělat. Tak najednou vám řeknu, že chci, když ten obsah nebude v češtině, tak mě zobrazte stejně tu anglickou variantu, aby aspoň něco ten člověk viděl. Takže budu chtít, aby tam byl fallback z češtiny na angličtinu. No a protože zjistím, že tady jsou nějací Slováci, mimochodem? Ty brďo, hrozně málo na to, že jsme v Brně. Ale nevadí. Nevadí. Tak Slováci mají rádi svůj jazyk, že jo? Hodně. Dokonce na to mají zákon, tuším. Tak pro Slováky teda přidáme další jazykovou verzi. No aby to nebylo tak jednoduchý, tak tahle jazyková verze zase bude dělat fallback na češtinu. Protože trochu musím tvrdit, že pro Slováky je snazší porozumět češtině než angličtině. Možná jak kterým. A vy máte najednou problém.
Záleží, jak ten content ukládáte, ale musíte tohle řešit buď to na implementační úrovni, což je docela průšvih, a nebo na úrovni toho CMS, který to musí pořešit nějakým způsobem za vás. Ale tím to ještě zdaleka nekončí. Teď teprve přijde ta sranda, jo. Protože najmete nějaké content editory a ty content editory, když pustíte do toho systému, tak jim musíte nastavit nějaké pravidla. Třeba když budou zadávat blog post, musí nastavit nějaký titulek, musí tam nahrát nějaký obrázek a tak dál. Protože když jim ty pravidla nenastavíte, tak dřív nebo později a spíš dřív vám ten web úplně spadne, zhodí vám ho a tak dál. Já vždycky říkám, že nejhorší je editor, který dostal nápad. Jo? Tak musíte jim nastavit nějaké pravidla. A v momentě, kdy ty pravidla nastavíte, tak třeba tady na tom obrázku, co vidíte, tak je pravidlo, že každý blog post musí mít autora a ten autor, vidíte, že tam je, myslím, jeden item a je to povinný pole. No a teď si představte, že ten popisek toho autora je jenom v angličtině, ale blog post máte v češtině. To znamená, nesedí vám ty jazykové verze těch dvou položek, které se navzájem linkujou. Je to v pořádku nebo není? Co třeba, když ten editor potom v tom článku linkuje nějaký další články z toho stejného webu? Zase se může nastat situace, kdy nalinkuje item, který zase byl nějakým jiným jazyce, a vy ten item budete muset nějakým způsobem vyrenderovat na webu. Co uděláte s odkazem, který v té aktuální jazykové verzi neexistuje? Zobrazíte ho? Nebo tam dáte aspoň informaci pro uživatele, že ten cílový článek není v češtině, ale v nějakým jiným jazyce? Jo, tohle jsou všechno věci, které potřeba promyslet ještě předtím, než vůbec ten web začne implementovat, protože jak na to narazíte v implementaci a všechno bude mnohem složitější a mnohem dražší vymyslet. No a tohle jsou všechno věci, které musíme dělat úplně před tou implementací, ale nás asi bude zajímavý ta implementace, že jo? Tak, co se týče Gatsbyho, tak, stávám dál, jo. U Gatsbyho je hrozně důležité, jak ten obsah taháte do něj. Všechen obsah, který zobrazujete na webu pomocí Gatsbyho, tak musíte dodat v čase buildu. Jo, ten web je předgenerovaný. Já nemám rád slovíčko statický web, protože ono to úplně nepopisuje to, co dostanete. Ale spíš říkám předgenerovaný web, protože všechen ten obsah, který se zobrazí, tak musíte dodat v čase buildu. A záleží samozřejmě na tom CMS, který použijete. Buď to použijete restový apičko, nebo použijete GraphQL, případně SDKčko, který je na tom restovým apičku postavený. Pokud použijete Gatsby s headlessovým CMSkem, tak vždycky budete používat source pluginy. A je vám víceméně jedno, jakým způsobem to CMS komunikuje s Gatsbym, protože vy vždycky budete používat GraphQL. Jo, to vaše implementace, to je to oranžový tady, tak ta implementace vždycky tahá ty data z lokálních Gatsby nodů pomocí GraphQL. Ukážu hnedka za chvilku, jak to funguje. A co je pro vás ale podstatný vědět, zase vás nezajímá to CMS, to jsou ty tři otazníčky tam, ale zajímá vás, jakým způsobem to CMS řeší ten multijazykový obsah. Protože ta struktura dat je pro každý CMS úplně jiná. Jo? Takže to je ta podstatná součást. No a co dál nás zajímá té implementaci je, že musíme taky rozpoznat, ve chvíli, kdy ten člověk na ten web přijde, musíme rozpoznat, z jaké země přišel, nebo jaký je jeho pro něj defaultní jazyk. A polohu nám dneska jako nikdo nedá, že jo? Takže používáme většinou browser local, nebo user agent local. Na to jsou samozřejmě pluginy. A poslední věc, kterou budeme muset pořešit, je jazykový přepínač. Jazykový přepínač je poměrně jednoduchá komponenta s poměrně složitým use casem. Nejhorší na tom je, když ten jazykový přepínač neumí držet kontext. Jo, nevím, jestli se vám to někdy stalo, ale mě třeba to úplně nejvíc ze všeho, co můžu najít na webu, když ten teda aspoň funguje, je, že najdete nějakou stránku v angličtině, chcete ji přepnout do češtiny a v momentě, kdy zmáčknete ten přepínač, tak vám to ztratí kontext a jste zpátky na té homepage. Jo? Takže ten přepínač musí držet ten kontext. Tak. A já vám ukážu všechno, co jsem teďka řekl, tak vám aj ukážu v implementaci a použiju na to Intraportal. Intraportal je jeden z našich webů, který jsme dělali jako ukázku vícejazyční implementace. A v podstatě je to úplně jednoduchý web pro firmu, který zobrazuje zaměstnance firmy. Každý zaměstnanec má svoji stránku, kde může sdílet nějaký hustý věci o sobě. A co je podstatný, je to kompletně open source na GitHubu, kdyby vás to zajímalo, včetně té implementace s těma jazykama. Jo, je to všechno na GitHubu open source, takže pak vám můžu dát odkaz na to. Tak, co vám chci ukázat, je struktura těch dat, jo.
Teďka se nebavíme o implementaci toho Gatsbyho, ale o struktuře těch dat, které mám v tom CMSku. Jinak abyste si neřekli, že teď nám tady ukazuje prostě nějakou věc, která stojí $1000 na měsíc, jo? Tak v základní verzi je to zadarmo, jo? Můžete se kdokoliv přihlásit a já to třeba používám na svoje malé weby úplně v pohodě. Tak a co jsem vám chtěl ukázat je, že tady mám 4 lidi, to jsou zrovna moji kolegové, a všechny mám teďka ve stavu published a všechny je mám i přeložený, jo? Takže tady vpravo nahoře si můžu přehodit mezi češtinou a angličtinou. Teď jsem byl tuším v angličtině, teďka jsem v češtině. Takže to vám ukazuju jenom proto, abyste viděli, jaký data tam očekávat. A zároveň si pustím Gatsbyho. A v tuhle chvíli já vlastně stahuji všechny ty data z toho CMSka k sobě. A obvykle, jak to funguje u vícejazyčných obsahů je, že to CMSko vám vlastně dá všechny data ve všech jazykových mutacích hned v tom buildu. Jo? Ten source plugin vlastně vezme všechny data, které existují, vytvoří vám ty lokální Gatsby nody a z těch potom taháte data pomocí té Gatsby implementace. Takže teďka tady vidíte, že proběhly nějaké akce. Všechny obsah jsem dostal do Gatsbyho. A já si pustím takový jeden tool, až to doběhne, super. Tak, tohle je ten web, abyste mi věřili, že funguje. A abych viděl, co tam všechno mám, tak si pustím GraphQL Explorer. Který už vrčí. A tady si vlastně můžu, tady vidím vlevo data, všechny data, které já v tom Gatsby teďka mám. Jo, znamená to, co mě přišlo z toho, je to vidět? Mám to zvětšit? Jo. Sám nosím brýle, tak vím, jaký to je. Takhle to s tím mikrofonem nedám. Tak, takže tady vlevo vlastně vidím všechny data, které já v tom Gatsby mám, které můžu použít. A můžu si vlastně naklikat tu GraphQL query. Takže pokud byste někdy pracovali s GraphQL, tak to není vůbec nic složitýho, prostě si vyklikáte, co chcete použít za data a máme tam. Takže když se podívám třeba na tu hlavní stránku, kde byl seznam všech lidí, tak si tady bez problémů vyklikám, že chci všechny lidi. Tohle tam bylo předtím, tak to odstraním, ať to nevypadá, že podvádím. Tak, ne item, ale person. To? Já to tam zas, nevadí. Ale tady si prostě zaškrtám, co přesně chci. Dá se tady filtrovat, to znamená tady filtruju pomocí jazyka. Což teďka úplně nechci, protože vám chci ukázat, že se fakt zobrazí úplně všichni ty lidi a zobrazí se dvakrát. Jo, ale vyklikám si vlastně, o který data mám zájem. Jo? Mám tady zájem vlastně od těch lidí, mám zájem o jméno. A to je vlastně všechno, co se tady zobrazuje. Ještě listing portal, to je nějaký obyčejný boolean, který mi říká, jestli ten člověk má být zobrazený nebo ne, ale zobrazíme si třeba i datum narození, ať tam je něco jiného kromě jména. A když si to pustím, tak tady vpravo potom vidím všechny ty data, které mám k dispozici. A vidíte, že oni jsou strukturovaní v normálním JSONu, ale všichni ti lidi tam budou vlastně dvakrát. Jo. Už jsme přišli Martin, Ondřej, Petr a už jedeme zase od znova. Jo. Chris, Martin, Ondřej, Petr. Je to proto, že já vlastně každý ten item mám přeložený do češtiny a do angličtiny. Takže já vlastně mám teďka nemám je nějak vyfiltrovaný podle jazyka, takže je vidím úplně všechny. A jak já to můžu teďka upravit je, že mám tady dvě políčka. Jedno se jmenuje Preferred Language a druhý se jmenuje System Language. A ty mě vlastně říkají, jak na tom jsem s fallbackama. System Language mi říká, jaký je skutečný překlad té itemy. To znamená, tady u Chrise vidím, že system language je default, takže angličtina. Takže ta položka contentu je skutečně v angličtině. Zatímco ta preferred language, pomocí toho můžu filtrovat. Můžu říct, že chci data v češtině a ve chvíli, kdy ty data v češtině nebudou k dispozici, tak se mě automaticky naservují data z angličtiny. Je to vidět hezky tady dole. U CZ3. To je zrovna přiložená položka, kdy system language skutečná hodnota je čeština a preferovaný jazyk je taky čeština. Ale třeba u Martina, tak jsem žádal o data v češtině, ale přišly mě data v angličtině, protože tenhle item nemá překlad. Jo? Takže to CMS za vás krásně hlídá tady všechny tyhle věci, aby to vůbec nemusíte v té implementaci řešit.
Jenom prostě řeknete, o který jazyk máte zájem a vrátí se vám data včetně těch fallbacků. A to byl přesně ten filtr, který tady byl. Jo, si můžu vyklikat znova. Filter preferred language se rovná třeba CS. Já tam jenom dva, default a CS. A už vidíte, že mám ty data jenom čtyři. Jo? Chris, Martin, CZ Ondřej a Petr. A některý jsou v angličtině, některý jsou v češtině. Že tímhle způsobem se s tím dá pracovat. Tak. A to mě přivádí k localization, neboli zkrátce L18N. A pod tím se skrývá vlastně ten plugin, který budu potřebovat. Co se týče implementace, skutečné implementace na tom Gatsbym, tak vás čekají dvě zásadní věci. Jedna věc jsou stránky, které jsou generované dynamicky. To znamená podle obsahu, který je v tomhle svém CMSku. Když teďka půjdu a někoho z vás třeba najmem, tak vás tam přidám jenom z hlediska contentu. Jo? V tom CMSku přidám jednu další položku a ten web už se zbildí sám a ty stránky se vygenerují sami. To znamená, to je obsah, který je generovaný podle těch dat, které jsou dynamický. To je první případ. Druhý případ je ten, kdy máte statické stránky, to je typicky index stránka, je to stránka employees, kde mám seznam všech lidí. Jsou to prostě stránky, které v tom webu budou vždycky. A tyhle stránky musíte taky přeložit, protože pořád je tam nějaký obsah, který může být v angličtině i v češtině. Takže to jsou ty dva případy. A já se připravuji do implementace a ukážu vám, jak tady tyhle případy se řeší. A ta dynamická stránka, když se vám držet toho případu číslo 1, tak je implementovaná pomocí šablony. Je to vidět? Já myslím, že jo. Tak, a ta šablona se jmenuje person.js. Vidíte, že tady dole je nějaká GraphQL query, která mě vytahuje strašnou spoustu věcí. A je to v podstatě to, co jsem naklikal teďka v tom GraphQL Exploreru. Jo? Jsou to víceméně ty samé data, akorát jenom pro jednoho konkrétního člověka. A součástí té GraphQL query je i ten preferred language, tady ho mám. A vidíte, že na základě vstupních dat, konkrétně tady té proměnné lang, tak já vytahuju jenom konkrétní verzi konkrétního jazyka. To znamená, ta šablona se použije pro každého člověka dvakrát, vždycky pro každý z těch jazyků jednotlivě. Jo? A jak to potom funguje dohromady, je v Gatsby Node. Gatsby Node je vlastně taková modulární stránka, nebo nevím, jak se tomu říká přesně. Ale co je podstatné, je, že tady je funkce, která se jmenuje Create Pages, a které můžete předhodit, jaký data mají sloužit pro ty stránky, které se mají nagenerovat. Jo? Vidíte, že moje GraphQL query tady vytahuje všechny lidi, jo? All content item person, který mají v tom portálu být zobrazený, tady filtr na yes, a vytahuje mě jednak URL Slack, protože každý ten zaměstnanec musí mít nějakou URL svůj, na které bude ta jeho stránka. A vytahuje mě i preferred language. A co já s tím udělám je, že pro každého toho člověka, to na tady těch lidí bude 8, jo? Pro každého toho člověka dvě verze. A pro každého toho člověka zavolám create page. To znamená, budu mít ve výsledku 8 stránek, nagenerovaných 8 stránek v té statické sajtě. A každá ta stránka potřebuje jednak vědět, nebo Gatsby potřebuje vědět, na jaké URL ta stránka má být. Potřebuje vědět, jaký komponent tomu má použít. To znamená, jak ta stránka má vypadat. A potřebuje vědět taky kontext. Kontext je to, co v té šabloně vlastně očekáváme, na základě čeho potom budeme tahat další data. A URL a komponenta, to je asi jasný. Jo? Komponenta je prostě ta šablona, kterou k tomu použijem. Ale všimněte si toho page path, protože v mém případě jsem se rozhodl, že vlastně ten portál bude mít základní URL budou v angličtině a pokud ta druhá verze stránky bude v češtině, tak bude v podsložce CS. Jo, znamená lomeno CS, lomeno vždycky název té stránky. A toho docílím tak, že vlastně tady ten page path upravím podle toho, o jakou jazykovou variantu se momentálně jedná. To znamená, v těch čtyřech případech z osmi ten preferred language bude CS. A tu chvíli já vlastně řeknu, že page path bude ten URL Slack, ale před ním ještě bude ten kód toho jazyka. Jo, takže vlastně řeknu Gatsbymu, tady tahle stránka je česká, tuhle vygeneruji na této URL, všechny ostatní vygeneruji normálně. A díky tomu já vlastně docílím toho, že to dynamické generování těch stránek mě vygeneruje všechno tak, jak té stránce má být. Takže tohle mě vlastně řeší ten první případ toho dynamického generování.
A druhý případ statických stránek mě řeší plugin, který se jmenuje, tady ho mám, Gatsby plugin i18n. A ten plugin v podstatě jediný, co dělá, je, že on toho dělá víc, teda, jo, ale to podstatné, co dělá, je, že vlastně stránky, teď je hledám, tady jsou schovaný, že vlastně všechny stránky, které já mám statický, tak já je pomenuju jako index.css nebo index.en.js a on co udělá je, že vlastně ten suffix vezme a podle toho, jak jsem nakonfiguroval ty URL, to je vidět konec konců tady v těch options, tak podle té konfigurace on vlastně tu stránku vezme a dá ji do toho správného úložiště. Takže já jsem řekl, že defaultní jazyk bude en a že prefix default je false. To znamená, v tu chvíli, když ta stránka bude mít suffix .en.js, tak se vygeneruje jako index.js a pokud to bude mít suffix .cs.js, tak se vloží do složky cs. Jo? To znamená, tímhle docílím toho, že vlastně všechny stránky, které mají být v té určité jazykové variantě, tak budou v té správné složce. A ten web pak bude dohromady fungovat. Tak. To už jsem řekl. No a poslední, co mi zbývá, je upravit ty komponenty. To znamená, to jsou ty komponenty, které byly v tom původním webu, ale ty komponenty nevěděly, jaký jazyk je aktuálně zvolený. Je to dost podstatný, hlavně u komponent, který řeší jakýkoliv linky. Jo? Jinak budete zase ztrácet kontext, když budete přepínat mezi jazykama. V mém případě je to hlavně komponenta, která se jmenuje navigátor. A samozřejmě zase existuje hodně způsobů, jak tohle můžete vyřešit, jak ten jazyk vlastně zpropagovat do těch komponent, které ho skutečně potřebují vědět. Já vím momentálně o třech způsobech, z čehož já jsem zvolil ten nejjednodušší. Nicméně můžete všechny komponenty obalit nějakou univerzální komponentou, která o tom jazyku ví. Můžete ten jazyk propagovat přes GraphQL query, kde každý komponent si ho vlastně vytáhne, ten jazyk. A já jsem zvolil tu úplně nejjednodušší variantu, a to sice, že v každé té stránce, která je jazykově specifická, tak ten jazyk prostě předám jako property. Jo, prostě to probublává dolů až do těch komponent, který to potřebujou a zbytek prostě napíšu v obyčejným plain textu. Jo, když se podívám třeba na employees.cs, tak nevím, jestli byl nějaký text, asi v tuhle chvíli ne, ale vidíte, že ten jazyk je tam prostě zahardkodovaný. Jo. A ta komponenta navigátor, co ona vlastně dělá, je, že ten language si vezme ve svých properties a v momentě, kdy generuje jakýkoliv odkaz, to je třeba tady tenhle link, tak vidíte, že ten link tu má tady podmínku na to, do jakého jazyka má jít. To znamená, když já budu v angličtině, tak se mě tady tahle podmínka splní a ten link vlastně bude lomeno a ten URL slug. A když v angličtině nebudu, když budu v jakýmkoliv jiném jazyce, tak se mě použije ten konkrétní jazyk, pomocí kterého já tu stránku generuju. Takže to je navigátor. A poslední komponenta, kterou jsem vám chtěl ukázat, je ten přepínač jazyků, znamená language selector, který je vlastně specifický tím, že nejenom, že musí znát ten kontext toho jazyka, ve kterém momentálně jsme, ale musí znát taky tu aktuální URL, aby jsme nestratili ten kontext. Takže jak to funguje je, že si vezme location pathname, k tomu potřebuje location object jako property, že pokud to někdo budete řešit, tak tohle musíte naimportovat. A vlastně v té aktuální URL se jenom podívá, jestli tam je nějaký language code a pokud jo, tak ho změní za prázdný řetězec ve chvíli, kdy jsme v angličtině a pokud nejsme v angličtině, tak tam naopak ten jazyk přidá. Jo? To je tady tenhle ifík, který se dívá, jestli jsme v defaultním jazyce a pak je tady čeština. Tohle je trošku hardcode, ale to by se ještě tak upravilo potom. A pokud ne, tak budeme odkazovat na angličtinu a tím pádem musíme ten jazyk vlastně z té URL odstranit. Tohle zase záleží na tom, jakou URL policy si zvolíte na vašem webu. Jo, tohle je specifický pro ten můj. No a když to takhle upravím a přepnu se zpátky, tak teď budete muset chvilku vydržet, protože nemůžu zmáčknout fn a end. Tyjo, to je dlouhá URL. Ježiš, to se mě nechce řešit asi. To radši napíšu znova. Tak.
Jo, a jsme doma. Tohle je anglická stránka. Takže když se přepnu třeba na kolegovu profil, tak vidíte, že všechno je z angličtině, a když se zmáčknu na češtinu, tak je to dobrý, všechno funguje, nebude trapas. Tak jo? Tak díky za pozornost. Kdybyste se chtěli dozvědět o Gatsbym něco víc, tak na můj profil nechoďte. Kdybyste se chtěli dozvědět něco víc o mně, tak se klidně mrkněte na Twitter. Nebo mě třeba napište. Případně, a to je jedno, když tak dáme pokec na pivě.